Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO96 se věnuje dynamice a druhému Newtonově pohybovému zákonu. Podívejme se na zadání první úlohy. Na tělesovou hmotnosti 13 kg působí dvě navzájem kolmé síly. Vodorovná má velikost 60 N a svislá pak 25 N. Pod jakým úhlem je těleso vyzdviženo a s jakým zrychlením se pohybuje? Určete také rychlost tělesa za 10 sekund pohybu. Tření a odpor prostředí zanedbáváme. Proveďme analýzu textu. Víme, že hmotnost tělesa je 13 kg a na toto těleso působí kolmé síly. Jedna z nich, vodorovná, má velikost 60 N, druhá svislá pak 25 N. Ptáme se na to, pod jakým úhlem bude těleso vyzdviženo, s jakým zrychlením se bude pohybovat a jakou bude mít rychlost za 10 sekund pohybu. Vypíšeme si hodnoty jednotlivých veličin. Hmotnost M 13 kg. Síla vodorovná označíme F s indexem 1 a hodnota 60 N. Svislou sílu označíme F s indexem 2. Hodnota této síly je 25 N. A doba pohybu tělesa T 10 sekund. A máme označeny všechny známé hodnoty. Sepíšme si ještě neznámé. První neznámou je úhel, pod kterým budeme těleso ze země vyzdvihovat. Druhou neznámou je potom zrychlení, se kterým se těleso při vyzdvižení bude pohybovat. A třetí neznámou, kterou máme zjistit, je rychlost tělesa, kterou bude mít za 10 sekund svého pohybu. Podívejme se na grafické zakreslení. Víme, že na těleso působí dvě navzájem kolmé síly. Proto si zakreslíme sílu F1 vodorovnou a sílu F2 svislou. Pokud na těleso působí dvě síly, tak hledáme výslednici, která má stejný účinek jako tyto dvě síly. Výslednici najdeme doplněním dvou sil na rovnoběžník, tedy sestrojíme první rovnoběžku, následně druhou rovnoběžku a v průsečíku získáváme bod, který bude koncovým bodem výsledného vektoru neboli výslednice působících sil. Spojíme počátek a koncový bod, získáváme tedy výslednou sílu F, která nám určí i směr, pod kterým těleso bude taženo. Výpočet této síly probereme následně. Z obrázku si vykreslíme pravouhlý trojúhelník a označíme si strany, které v tomto trojúhelníku známe, či máme vypočítat. Neznámou je pro nás přepona, tedy síla F, výslednice. Známou je pro nás vodorovná síla F1 a svislá síla F2. Vypočteme výslednou sílu F z pravouhlého trojúhelníku. Využijeme Pythagorovy věty, která říká, že mocnina přepony je rovna součtu mocnin odvěsen. Pokud si vyjádříme sílu F, získáváme odmocninu ze součtu jednotlivých mocnin. Víme, že síla F1 je 60 N, síla F2 25 N a po dosazení jednotlivých hodnot máme výslednou sílu 65 N.
Úhel, pod kterým je těleso vyzdviženo, zjistíme také z pravoúhlého trojúhelníku. Využijeme goniometrické funkce, tangens alfa je protilehlá k přilehlé. Hodnoty známe F1 60 N, F2 25 N. Po dosazení pro tangens alfa získáváme 0,417 tisícin. Pomocí kalkulačky potom zjistíme, že úhel alfa je 24,6 stupně. Abychom vypočetli zrychlení, se kterým se pohybuje těleso, je nutné znát druhý Newtonův pohybový zákon. Ten říká, že pokud je výslednice všech působících sil na těleso nenulová, což naše je, pak výslednice tělesu udělí zrychlení, které je přímo úměrné velikosti této výslednice a nepřímo úměrné hmotnosti tělesa. Jednoduše řečeno, platí vztah, síla, která je příčinou pohybu, je rovna součinu hmotnosti a zrychlení tělesa. Pokud výslednice udělí tělesu stále zrychlení, potom dráhu a rychlost můžeme vypočítat díky známým vztahům z kinematiky. Rychlost rovnoměrně zrychleného pohybu je počáteční rychlost plus součin zrychlení a doby pohybu. Dráha je potom součet V0T, kde V0 je počáteční rychlost, T je doba pohybu, a 0,5 krát A krát T na druhou, kde A je zrychlení a T je doba pohybu. V našem případě, kdy nemáme žádnou počáteční rychlost, se vztahy mohou zjednodušit pouze na výrazy V se rovná A krát T a S je 1 polovina AT na druhou. Teď už pojďme k samotnému výpočtu. Vztah F se rovná M krát A jsme si vysvětlili. Z tohoto vztahu vyjádříme A jako F lomeno M. Sílu známe, výslednou 65 N a hmotnost je 13 kg. Získáváme tak zrychlení vozu 5 metrů za sekundu na druhou. Rychlost je A krát T, doba pohybu 10 sekund, zrychlení jsme před chvíličkou vypočítali, tedy výsledná rychlost je 50 metrů za sekundu. Tím jsme zodpověděli všechny otázky, na které se zadání ptalo. Už nám chybí pouze odpověď. Těleso je vyzdviženo pod úhlem 24,6 stupně silou 65 N. Těleso získá zrychlení 5 metrů za sekundu na druhou, tedy po 10 sekundách bude mít rychlost 50 metrů za sekundu. V rámci domácí přípravy si zkuste ještě vypočítat dva jednoduché příklady. První zní takto. Vozík stojící na podlaze roztlačoval Petr vodorovnou silou o velikosti 80 N. Vozík získal za dobu 4 sekundy rychlost 2 metry za sekundu. Jaká byla hmotnost vozíku? Návod k řešení vyplývá z druhého Newtonova pohybového zákonu, kdy zrychlení zjistíme jako změnu rychlosti za čas. Jednoduchým výpočtem máme výsledek půl metru za sekundu na druhou. Potom stačí vyjádřit hmotnost jako F lomeno A a získáváme 160 kg. Třetí úloha digitálního učebního materiálu CO96 má toto znění. Auto v hmotnosti 800 kg se rozjíždí z klidu. Motor působí tažnou silou o velikosti 500 N. Proti pohybu působí vlivem tření a odporu vzduchu síla o velikosti 100 N. Jaké je zrychlení auta? Musíme si uvědomit, že druhý Newtonův pohybový zákon hovoří vždy o výslednici sil. Proto si nejdříve určíme, jaká výslednice sil způsobuje pohyb vozu. Je to tedy rozdíl tažné síly motoru a odporové síly prostředí. Celková síla, která způsobuje zrychlení vozu, je tedy 400 N. Pak už stačí zrychlení vyjádřit jako podíl F lomeno M, což vyplývá z druhého Newtonova pohybového zákona, a získáváme zrychlení půl metru za sekundu na druhou. Auto hmotnosti 800 kg zvýšilo při jízdě na přímé silnici rychlost z 15 metrů za sekundu na 20 metrů za sekundu, během 20 rychlost z 15 metrů za sekundu na 20 metrů za sekundu, během 20 sekund. Jak velká je ta... Na úvod analyzujeme text. Hmotnost vozu 800 kg,
Změna rychlosti z počátečních 15 metrů za sekundu na koncových 20 metrů za sekundu. To vše za 20 sekund. Ptáme se na tahovou sílu motoru, která umožnila tuto změnu, a také na to, jakou dráhu při změně vůz urazil. Vypíšeme si jednotlivé hodnoty veličin a označíme veličiny pomocí indexu. Hmotnost značíme M 800 kg. Jedná se o hmotnost vozu, jehož vlastnosti sledujeme. První z rychlostí, počáteční rychlost, V s indexem 1, 15 metrů za sekundu. Koncová rychlost, V s indexem 2, 20 metrů za sekundu. A poslední známý údaj je doba, po kterou nastala změna, tedy doba T, 20 sekund. Neznámou je tahová síla motoru, to máme tedy vypočítat, a také máme zjistit, jakou dráhu S vůz urazil. Při výpočtu vyjdeme z druhého Newtonova pohybového zákona. Zjistíme si, s jakým zrychlením se vůz pohybuje. Jedná se o změnu rychlosti za časový úsek. Protože víme, že koncová rychlost je 20 metrů za sekundu, počáteční 15 metrů za sekundu a vše se udalo za 20 sekund, stačí dosadit do vzorce pro zrychlení 20 minus 15 lomeno 20 a máme hodnotu 0,25 metrů za sekundu na druhou. Pak už stačí dosadit za sílu F, protože hmotnost je 800 kg a získáváme celkovou tahovou sílu, která způsobí pohyb vozu a jeho zrychlení, a to je 200 N. Dráhu, kterou vůz urazil při zrychlení z 15 metrů za sekundu na 20 metrů za sekundu, vypočítáme pomocí vzorce pro dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu. Počáteční rychlost, ze které vůz zrychloval, známe, 15 metrů za sekundu, zrychlení měl 0,25 setin metrů za sekundu na druhou a doba zrychlování 20 sekund. Stačí pouze dosadit do vztahu a získáváme celkovou dráhu 350 metrů. Závěrem můžeme konstatovat, že auto je poháněno tahovou silou motoru o velikosti 200 N. A aby došlo ke zvýšení rychlosti z 15 metrů za sekundu na 20 metrů za sekundu, je nutné urazit dráhu 350 metrů. Pátá úloha zní takto. Jak velkou hybnost má kámen o hmotnosti 0,5 kg po 3 sekundách volného pádu? Jakou silou bude působit při srážce se zemí, která trvá 5000 sekundy, při srážce se kámen od země odrazí poloviční rychlostí. Jakou hybnost musí mít vůz o hmotnosti 800 kg, aby měl stejné silové účinky při srážce jako kámen? Následuje analýza textu. Hmotnost kamene je 0,5 kg, doba jeho pohybu volným pádem je 3 sekundy. Tím, že je to volný pád, víme, že se pohybuje se zrychlením zaokrouhleně 10 metrů za sekundu na druhou. Srážka trvá 5000 sekundy a kámen se po dopadu na zem odrazí poloviční rychlostí. Dále máme srovnat hybnost kamene s vozem o hmotnosti 800 kg. A ta hybnost by měla být taková, aby účinky silové byly stejné jako u kamene. Co vlastně hledáme? První neznámou je velikost hybnosti, kterou má kámen. Druhou neznámou, jak velkou silou působí při srážce kámen. A třetí neznámá, jak velká je hybnost vozu, který má mít stejné silové účinky jako kámen. Vypíšeme si z textu známé hodnoty. Hmotnost kamene označíme M s indexem 1, je 0,5 kg. Doba pohybu kamene označíme T s indexem 1, 3 sekundy. Tíhové zrychlení je 10 metrů za sekundu na druhou, protože zadání hovoří o tom, že kámen padá volným pádem.
což je zrychlený pohyb právě se zrychlením 9,81 setin metru sekundu na druhou, což můžeme zaokrouhlit právě na hodnotu 10. A doba srážky kamene se zemí je 5000 sekundy. Ještě jednu známou hodnotu máme v zadání, a to je hmotnost vozu. Označíme N s indexem 2 a tato hmotnost je 800 kg. Jaké jsou otázky? První otázkou je, jak velkou hybnost má kámen. Označíme P s indexem 1, P je symbol pro hybnost. Potom, jak velkou silou bude kámen působit při srážce, označíme tedy sílu jako neznámou F. A také, jak velkou hybnost má mít vůz, označíme P s indexem 2. Podívejme se na celý průběh ještě schematicky. Kámen padá k zemi díky tíhové síle a má zrychlení G. Chvíli před dopadem na zemi, kdy se pohybuje 3 sekundy, má určitou rychlost. Následně dojde ke srážce, kdy vzájemně na sebe kámen a země působí a potom se kámen odrazí s poloviční rychlostí. Jak souvisí hybnost s druhým newtonovým pohybovým zákonem? Totiž pokud na těleso působí stálá síla, tak víme, že musí dojít ke změně rychlosti, protože takové těleso má svoje zrychlení. Pokud se mění rychlost, tak zároveň se mění i hybnost, která je definována jako součin hmotnosti a rychlosti. Vyjdeme-li ze vztahu pro sílu, který je F se rovná M krát A, tak za A, za zrychlení, můžeme dosadit změnu rychlosti za čas. A protože hmotnost krát rychlost je hybnost, tak vlastně je možné přepsat druhý Newtonův pohybový zákon takto, že síla F je rovna změně hybnosti za časový úsek. Pojďme ale k samotnému výpočtu. Hybnost kamene je M krát V, rychlost kamene je G krát T, G známe, doba pohybu je 3 sekundy a hmotnost kamene je 0,5 kg. Tedy nejprve si vypočteme rychlost kamene, což je 10 x 3, tedy 30 metrů za sekundu, a dopočítáme hybnost, výsledkem je 15 kg krát metr za sekundu. Podíváme se na výpočet silového působení kamene na zemi. Vyjdeme ze vztahu, který říká, že síla je změna hybnosti za čas. Jedná se tedy o rozdíl hybnosti po srážce a hybnosti před srážkou. Všechny údaje známe. Víme, že před srážkou měl kámen rychlost 30 metrů za sekundu, po srážce rychlost poloviční, známe jeho hmotnost i dobu působení. Pokud všechny údaje dosadíme do uvedeného vztahu, tak získáváme silové působení o velikosti 1500 Nm. Tedy to odpovídá stejné síle, která by vznikla, pokud bychom na sebe položili 150-kilové těleso. Poslední otázka se ptala na hybnost vozu o hmotnosti 800 kg, který by měl mít stejné silové účinky při srážce jako kámen. Odpověď je, že hybnost by musel mít vůz stejnou, protože silové působení je dáno jen změnou hybnosti v časovém úseku. Ovšem, jiná bude rychlost vozu. Pokud se podíváme na výpočet rychlosti při stejné hybnosti, tak zjistíme, že stejné silové účinky bude mít 800-kilový vůz při rychlosti 0,019 metrů za sekundu, zatímco kámen má tyto silové účinky při rychlosti 30 metrů za sekundu. Odpověď. Kámen získá po 3 sekundách pohybu hybnost o velikosti 15 kg metrů za sekundu. Při strážce bude působit silou 1500 Nm. Auto by se muselo pohybovat rychlostí 0,019 metrů za sekundu, tedy ze stejnou hybností jako kámen.
V rámci domácího procvičování si ještě vyřešte tyto dvě jednoduché úlohy, při kterých si zopakujete vztahy související s hybností.